Na Marcelu. Dvojka. Ahoj, Kubo. Ty už Kuba lyžuje taky. No, ano, necelý tři musou. Tam jsem se tam potkal. Taky jsem viděl. No. A celý auto. Zabral. Ty kde byla zaholená, víš co? Rodina. Zase. Paráda, viď? Teď se statínky. Teď statínkem. A tady mamince pusu. Takhle. Takhle. Čau. Čau.